Já vás zdravím u tohohle videa a dneska se konečně vrhnem do toho endu. Ale napřed bych se vám chtěl mluvit za to, že teď dlouho nevyšlo žádný video. Samozřejmě už se to nebude opakovat, budu se snažit, hele, ať ty videa vycházejí pravidelně, jako vycházely předtím. Ale měl jsem teď hodně starostí. A samozřejmě taky starostí se speciálem za 250 odběratelů, který nás doufám velice brzy čekají. My už jsme teda jednou jakože dali, ale pak to se někdo odběr odebral, ale to se nedá nic dělat. Každopádně vám na YouTube ukážu až s odhalem speciál, až budeme mít 250 odběratelů. Ale zase jsem opravdu hodně streamoval, fakt hodně, ten kdo chodí na streamy, tak ví. Třeba jsem tam stavěl studio, ze kterého vám taky brzo natočím video, který bude třeba i s webkou a jako třeba streamujeme normálně s webkou, takže jestli vás třeba zajímá, jak vypadám, když o tom pochybu, tak se tam můžete třeba mrknout. A jestli tě teda zajímají streamy a tak, tak se přidej na náš Discord. A já už to dneska nebudu zdržovat, omlouvám se za takový trošku delší začátek. Každopádně už to dneska nebudu zdržovat a my se vrhneme do toho endu podívat a zkontrolovat toho draka, tyjo, co tam teda dělá. Samozřejmě napřed tady uděláme nějaký takový menší bezpečnostní opatření, jo. Kdybyste se divili, že mám trošku jiný inventář asi, tak je to tím, že jsme ještě měli livestream tady ze série, který byl normálně ohlášený a mám teda trošku jiný inventář, protože jsem byl ještě normálně doma, tam jsme vylepšovali budovy a pak jsem zase vracel. Takže já si sem takhle dám postel, boom prask, aby jsme se sem setli respawn point a ještě čestku, do které se takhle naházím nějaký bloky, kdyby náhodou jsme umřeli v nějaký menší vejšce, jestli si sem můžu dát tohle, třeba nějaký chleba, klidně všechen, mám tady ještě brambory, tohle, cobblestone asi taky, tohle si se můžu dát, vodu si můžu dát, nevím, build toolu taky určitě si se můžu schovat, protože build toolu, jestli se nepletu, tak mám ještě tu úplně původní, torčky máme, jídlo taky máme, takže máme snad všechno, nějaký šípy, všechno bychom měli mít, měli bychom být ready, akorát co nemám, tak je štít, za to mě možná některý z vás zdisujou, ale já štít nepoužívám, já jsem hrál Minecraft dřív a tam žádný štíty jsme neměli, takovýhle vychytávky. Takže jdeme se pět do toho endu, takže jdem tam prostě po hlavě. OK bráško. OK, jsme tady. Ender Dragon už na tady nabíhá bar, ježiši Maria, to je teda ale nějak trošku vygenerovaný, trošku špatně, ale to jak nevadí. Tak uvidíme, jak tady ta epizoda bude dlouhá. Každopádně, když tak to trošku si nějak protáhneme, tak já takhle teda skočím dolů někde, kde by to bylo pro mě ještě rozumnější, ne? Aby jsem se tolik nehytnul. Tak, třeba tady. Tady už by to mohlo být celkem v chillu. Ještě tady je jeden blok. A takhle. Yes. Tady už by nám to nemělo tolik ubrat. Půlka srdíčka. Úplně v pohodě. A jdeme na to, jdem se na to podívat, na toho draka, jak to tady teď vypadá. Nebudeme se koukat hlavně na Endermany. Jsi na mě nasral? Ne, to je drak už, jo, a on už po mě střílí rovnou, týpek. Jo, pozor, tady co? Týpek už po nás rovnou pálí, no tak to je jiná, borče, tak to pozor, já se takhle dostanu nahoru. Wop. Nažerem se, jdem kontrolovat draka, kde je, tamhle. A můžeme začít ničit, já mám samozřejmě velice přesnou mušku, takže to bude docela... No samozřejmě tu velice přesnou mušku jsem úplně nemyslel, jako... Sakryš bráško, ty mi teda dáváš. Tady to možná bude trošku delší, než jsem čekal, tyjo. Ach jo. Hlavně nesmí naštvat ještě nějakýho endermana, to by nám scházelo. Možná se trošku akorát stlumíme o trošičku, aby vám to taky neřvalo. To jsem nevychytal, že se tady takhle stlumíme. Trošku ty hostile creatures, takhle třeba. Jo, teď už by to mohlo být i pro vás lepší. Tak, good. Zdrháme zase pryč a jdem střílet.
Ne, netrefil jsem se. Super, trefa. Víš? Ne. Ne, opět ne, sakra. Já se možná tady vystavím na nějaký ten a budu to střílet z toho. Bych možná mohl. Takhle. Vylezeme nahoru. A budu to pomalu, ale jistě střílet z toho. Doufám, že tady po mě teď týpek nevystřelí. A doufám, že mě tady to nezabije. O, trošku mě to hitlo, nevadí. OK, na který tady já vidím? Tamhle na to. To je teda trošku dál. To je trošku dál. Vidíte, že moje skilly jako s lukem a šípem jsou fakt jako velice na úrovni. Ups, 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 tady týpek nás hitnul teď. To je nemilý. Tak. Slezem dolů. A jdem střílet další. Vyhýluju se. Fúha. Fúha, tady to bude možná trošku běh na trošku delší trať, než jsem čekal, tyjo. Dopádně šípů máme dost, tak můžeme takhle střílet. Ty vado, já vůbec nevidím ten úhel, ze kterého bych to dával. Tak, tady se taky budeme muset takhle vybildit. Tak hlíny máme naštěstí dost. Já hlavně doufám, že neumřu, to by bylo velice nemilý. Tak. OK, no tak jsme mrtví, no. No dobrý, nejsme, good, dobrý, týpek nás nezabil, jenom nás schodil. Tak, vyhýlujem se a trošku se tady oběhnem. Ježišmarja. Ten teda po nás jde, ty ve docela ostře. Wow, tady máme portál, OK. Dobrá. Ještě se najím. Víc. Samozřejmě po tomhletom díle bych chtěl přidat i nějaký další mody sem do svého modpacku, ale ne žádný mody, který by tady rozšiřovaly nějak jako víc zvířat nebo tak. Chtěl bych přidat takový ty mody, aby se mi líp hrálo nějaká What Are You Looking At třeba, tak jestli znáte náhodou například. OK, tak máme Endermana na sobě. Tak dobrý, máme perlu, ještě k tomu, OK, toho jsme zlikvidovali, týpka. Já se ještě najím zase, stejku máme ještě dost, ještě máme brambory u sebe, takže taky dobrý. A já bych asi po druhý zkusím tamhle tu věž, která je ještě zabarikádovaná. Tak se tam zkusíme dostat zase z jiné strany třeba. Doufám, že teď už nás borec neschodí. Tak, dobrý. Tady máme docela pěkný výhled na ostatní, na další ty věže. Tak, dobrý. Sakryš, ale já mám teda mušku fakt úplně někde jinde. Já mám teda mušku fakt špatnou. A se to odrazit nedá, OK. To mi mohl říct rovnou, no a jsem mrtvej, ne, dobrý. Dobrý, no, OK, dobrá, no. Každopádně naštěstí to nemáme úplně tak hrůzně, tak špatně, takže já se tam doběhnu. Ach jo, tak tento fail jsem fakt teda jako nečekal, no. Ale stane se. Stanou se i horší věci, než že člověk umře v endu. Já samozřejmě jsem zvyklý tyjo ještě zabíjet draka, tyjo za starou, když ještě ne... Dřív tyjo, jestli se nepletu, tak borec jako nestřílel tyhle ty věci, který střílí teď. Tak. Aspoň, že jsem umřel dole a ne nahoře. Pobereme věci. No
Doufám, že mi nezůstal žádný nahoře moc. Ale pochybuju o tom, když jsem umřel dole tady. Tak. Meč, luk, krumpáč, lopata, torčky. Májíme se. Tak, OK. A jdem na to, jdem dál na to. Já jsem tady byl teda zrovna na dobrý pozici, tyjo, tamhle na tu věž, no. To mi úplně nevyšlo, tyjo, to je škoda. Tam možná vylezu znova. On se tamhle teď dobíjí, ale to je teď jedno, protože stejně ještě nemá... Nemá dole všechny ty věže. Ono se to asi ani ty věže teď sundávat nemusí, jestli se nepletu. Tak uvidíme, tak uvidíme. Tak. On tady tu věž pořád má, jo, to je parchant. Doufám, že nás teď neschodí. Tak, dobrý, už jí nemá. Ryb a já nemám lopatu v paru. Tak, jdeme dolů. Lopatu se taky budu muset opravit, tak na to tak koukám. A jdeme na další věž. Tak, kde máme nějaký... OK, našli jsme nějakýho Endermana zase? Nebo jak? Slyšel jsem takový pofiderní zvuk. Doufám, že ne. A teď jaký on ty věže ještě teda má, borec? Tady tu? To už ani nevím, tyjo, který ty věže už jsme všechny sundali, nebo ne. Sakryš. Jo, tamhle jeden naštvaný. Ten po nás asi jde. Sakra, borče. Dobrý. Tak, a kde má další ty věže teda? Fair. On ty všechny endermeny jako naštve, jo? To si děláš srandu. Ale oni jdou do něj, tak to by mohlo být actually docela výhoda pro nás. Nebo, teda nevím, jak si... Jak to teď funguje, ale já bych ho už trošku rád hitnul. To lítá se tady docela dobře, tyjo, týpek. Ok, nevím, jestli teď jdou boračci po mně, ty endermeni, nebo jak teda? Ne, dobrý, nejdou. Wow, trefa, dobrý. Hezky, pěkně. Hezky, pěkně, teď to mačkám docela na random teda, abych se přiznal. Úplně to není nějak to. Jsem se teda, jestli my si budeme moct pak postavit i kolony, třeba v dalším... Uvidíme. Uvidíme, no. Jak to pak bude. Jestli si budeme stavět moc i kolonii NCT, nebo jak. Se na to zvědavej, určitě bychom to mohli pak zkusit. Třeba někdy. Tak. A co teď my s ním, tyjo? Už se nám nehýluje někde. To už asi znamená, že jsme všude ty věže sejmuli. Teď jde o to jenom ho střílet kvalitně. Tak, teď mu dáváme docela dobrý těvky. Já
chápu, taky musíte brát v potaz svůj Minecraftový skill, jo, který není úplně ostrý. Já jsem spíš takový ten vědomostní typ na ten Minecraft, než tady jako praktický, ale samozřejmě nebudu se vymlouvat, tady to by měl zvládnout každý Minecraftový hráč. Tyvado, ale bráško, já to prostě nedám, sakra snad. OK, ale jako let's play tady epizoda, kde bych sem přijel dobrovolně, tak to ještě nevyšlo. Takže doufám, že si to užíváte stejně jako já. Nebo já se nad tím teda docela trápím, vy doufám, že si užíváte moje trápení. Tak, pojďme, brácho. Je vysoko hrozně. On je hrozně vysoko. Slaď dolů. Jako mě se bát nemusíš. Slaď dolů, no tak. No, to je lepší. Teď už tě trefím, ej. No co to dělá, tyve, týpek dělá dobrý, tyve, otočky, tyve, 180, 360, hustý, tyjo, co frér. OK, to jsme na výdrak. Tak ho necháme se dobít. Tak. To jsem ho netrefil předtím, to si děláš srandu. To má za hitboxy. Fua. No a pojďme, už padni. Tak pojďme, brachu, už tě doufám dostřílen. Ježišmarja, tak jsem to úplně pokazil. Teď znova! Vám, že tam vzadu netrefím ještě nějakýho Endermana. Ty vado, ale já jsem úplně dřevák. Čím víc střílem, tím méně mi to jde, tyjo. Ach jo. A dobrý. OK, jdem se najíst. Tak, padni, braku. Už má málo. Hoši, yes, máme ten achievement, máme ho. Good, yes. Yes. Tak, pozbíráme si všechny XPčka, který nám tady padly. Ty vado, to je levelu, to se enchantnu něco fakt dobrýho. OK, hodně good, skoro 60 levelů. Tak to je jiná potom, OK, máme tady vajíčko samozřejmě a potom se samozřejmě můžeme ještě podívat, kde máme náš portál do Encity. To se samozřejmě taky můžeme mrknout ještě. Já se tady nemůžu kouknout, můžu se kouknout přes mapu, aby jsme se to trošku ulehčili. Já se kouknu přes mapu. Momentíček. Yes, mapa size největší a zoom ještě. Zoom jednou. A kde ho máme? Vidím ho někde? Tady? Že by? Tam něco takovýho je. A tam lítají dva bloky. Možná si to trošku přiblížíme, tu mapu. Tak. Takhle trošku. Když už tu mapu tady máme. No a kde máme ten portál? Sakryš. Někde na druhé straně. OK, ještě Enderman tady do nás dá. Tak, dobrý. Tamhle máme před sebou. OK, dobrá, tak jo. Tak, o něm víme aspoň. O něm aspoň určitě víme, takže dobrý. A já se teda vrátím naspátek do našeho normálně klasického Minecraftového světa
A v příštím díle se určitě podíváme na naše villagery, jak se jim daří, postavíme jim třeba nějakou novou budovu nebo něco takového. Uvidíme, napište mi třeba, co byste chtěli vidět, jestli máte nějaký nápad na vylepšování třeba některých našich budov nebo tak něco. Určitě mi to napište do komentářů a já se vracím zpátky do Overworldu. Tak, a máme tady tu šťavnatou animaci. Fiu. Minecraft, jasně, brášku, tu hráli jsme Minecraft, yes, ale tady to je teprve začátek série. Super, super, tam to asi všichni znáte, doufám, že jsem vám to, nebudete naštvaní, že jsem to nedokoukal. A já si teda ještě takhle zmenším tu mapu, tak měl jsem to na kolika, na 100 něco, nevím ani. Takhle mi to nějak vyhovuje na těch 150, tak se necháme takhle 150. A já vám teda moc děkuju za zhlédnutí tohodle videa. A samozřejmě budu moc rád, když mi do komentářů napíšete jakýkoliv připomínky, nápady, názory. Tak jestli se vám video líbilo, tak dejte odběr, zvoneček, určitě se mrkněte na můj Twitch a na Discord. Na Twitchi mě můžete taky začít sledovat, bude v popisku videa. A já se s váma dneska pro dnešek loučím. Tak zatím, čus.